Ahoj, já jsem Žito, tohle je Truby a dneska se utkáme v duelu odezírání slov a ten, kdo pozná nejméně slov, tak tomu druhému bude mít týden kopačky. Platí? Můžem. Tak první slovo. Sklenička. Lež? No skoro. Sklenička. Sklenička. Dobře. Trubka. Trouba. To seš ty. Trubka. Trubka. Pavel Verbíř. Pavel Verbíř. Ty vole, co? Pavel Verbíř. Ty vole, dál. Minigolf. Mídlo. No, minigolf. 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 Dobrá. Pramen. Plavat. Pramen. Pramen. Můj brácha má prima bráchu. Můj brácha má prima bráchu. Můj brácha je... Můj brácha má prima bráchu. Můj brácha má prima bráchu. Skvěle. Vídeňská káva. Vídeňská káva. Gepardice Jane. Gepardice Jane. Dej to z první. Dej to z první. Já nevím. Nic. Děravé ponožky. Děravé ponožky. Výborně. Dej to z první. Ještě jednou. Dej to z první. Dej dám to z první. No to dáš. Dej to z první. Dej. Dej to z první. Gepardice Jane. Gepardice Jane. No, ještě jednou. Gepardice Jane. Tady to je hrozně chytlavá hudba tohle. Ještě jednou. Gepardice Jane. Nevím. Stínadla. Snídaně? Stínadla. Stínadla. Ano. Žito. Ještě jednou. Žito. Žito. Lázeňská oplatka. Lázeňská sezóna. Lázeňská oplatka. Lázeňská oplatka. Kabát. Kabát. Což takhle dát si špenát. Co? Což takhle dát si špenát. Co takhle dát si... Což takhle dát si špenát. Co takhle dát si špenát. Roudníky. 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 Celozrnný chléb. De, celozrnný chléb. Celozrnný chléb. Celozrnný chléb asi. Bacha záda. Bacha záda. Mrazák. Bacha záda. Máš záda? Bacha záda. Jo, bacha záda. Kalkulačka. To jsi šetří. Kalkulačka. Jsou zaplý ty zlukátka. Kalkulačka. Co? Kalkulačka. Kalkulačka. Nela. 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 Dobrý, bye.